Jste tady všichni samá sranda, jste budou strašní všichni. Ne, znám to. Ale... A je po 12. A Radek nechci nepustit kameru, aby ho natočil. Takže Betí je ožralý jak kaša. Betí, tak tady vidíš, že on má opravdu žízen. A vždycky pije opět s Luňákem. Na zdraví, Rady. A teď nám po tajnu řekni, na koho myslíš. Na koho myslíš? Peťu. Pěkný, pěkný. Tak se mi líbí. Yeah.
máme přelitku, přijdeš? No já mám přelitku. Vojtko, máme přelitku. Přijdeš? Přijdu, no. Já přijdu. Přijdeš? Přijdeš? Máme přelitku. Zemí! Kolega, co je? Jo, bio, Hančíku, snažím se udělat záznam, podívej se na Radečka. Odpadlíček náš. Podíváme se mu do ucha. Kde má to? Oh, detail, detail. Nechce to. Neblbni, ty vole, neblbni, to narává. Dal bych si panáka, ty vole, dolezeš mi to nevole. Počkej, kde narávám. Radeček nám usnul. To je úplně gůl. Co mu stalo? Rostro, rostro, rostro. Když je usl, nemáš tady nějakou jinou. Hele, když to vůbec nechce hrát. Tybor se osnaží zbudit. Já jsem úplně good. Jenom chvilku si odpočnu, jo? A jinak, jsem dobrý. Chillej, jako rybička. Ačí, tačí.